Tak, dobrý večer, dámy a pánové, vítejte u druhého dílu z Kroku za krokem k lásce s Kristýnou Mertlovou. Dneska nás čeká pokračování od minulého týdne, kde Kristýna shrnula poměrně důležité téma, a to, že se lidé nejčastěji dneska seznamují online. Je to tak, Kristýno? Dobrý večer. Krásný dobrý večer, je to přesně tak. V prvním díle, kdy jsme se vlastně bavili o tom, jak se lidé dneska seznamují a ukazovali jsme si různé varianty, tak jsme se ale ukázali, že tou nejběžnější cestou, jak se dnes lidé seznámí, je ta cesta online, a proto se v té dnešní části budeme věnovat vlastně už jenom té online části. Perfektní. Abychom si to shrnuli. Kristýno, vy jste řekla, že tento měsíc chcete věnovat vlastně takové kampani, takové misi, takovému úkolu, že si na 1. máj vlastně chcete zařídit nebo pomoci zařídit někomu jinému první rande. Je to tak? Je to rozhodně tak. Jako odbornice na seznamování, která se té problematice věnuje už 12 let, vnímám, jak strašně složité dneska je se úspěšně seznámit. A protože mám to štěstí, že si můžu dovolit ve svém volném čase věnovat svoje odborné know-how i všem těm ostatním, kteří třeba si možná nemohou dovolit moje exkluzivní služby, tak jsem se rozhodla tady v rámci toho online pravidelného streamu nejenom sdílet svoje praktické tipy k úspěšnému seznámení krok za krokem, ale dokonce výherci věnovat první rande na 1. máje na náš účet, protože je skvělé, pokud se někomu díky našim tipům podaří na to skvělé vysněné rande na 1. máje vyrazit, a bylo by fajn, kdybychom ho podpořili, takže já se moc těším, že první rande na 1. máje budu platit já. Perfektní. Děkuju za shrnutí, Kristýno. Rovnou se do toho dáme. Minule jste řekla, že nejčastější seznamování je online. Dneska je to snad nějakých, říkala jste, 40% seznámení už od roku 2019. Dneska je to pravděpodobně ještě více. Co vlastně jako člověk potřebuje jako první, protože předpokládám, jsou různé aplikace, jsou na to různé portály. Co vlastně jako pro to potřebuju? Co je to hlavní? Tak to nejdůležitější, jakým způsobem vlastně my se v tom online světě prezentujeme, je náš seznamovací profil. A nemusí to být dokonce jenom profil na nějaké online seznamce nebo v nějaké seznamovací aplikaci typu Tinder, Bumble nebo jiné. Může to být dokonce i třeba náš profil na sociálních sítích. Je to vlastně jakási naše online digitální podoba, ten první dojem. A ten, jak všichni víme, v tom reálném světě je ten, který rozhoduje. A v tom online světě je to ještě tvrdší, ještě rychlejší. Takže pokud my tím profilem nezaujmeme tou naší online prezentací, tak téměř nemáme šanci se úspěšně seznámit. To znamená, že první věc, na co bych si měl dát pozor, je vlastně ten profil samotný. Chápu to tak, že on nahrazuje ten první dojem z, řekněme, osobního setkání nebo z toho, jak jste minule říkala, že třeba občas dohodí někoho kamarádi, tak oni o mě vypráví, tak ten profil, co mám, vlastně zcela a plně nahrazuje první dojem, co si o mě ten člověk myslí. Chápu to správně? Chápete to naprosto správně. Můj online profil je vlastně to, co o sobě vyprávím já sama. Je to vlastně unikátní, protože přesně jak byste řekl, když mám ty kamarády a ty kamarádi mě budou chtít vám dohodit, tak budou o mě vyprávět, jaká já jsem. A tak úplně to nemám pod kontrolou. Můžou říkat, že jsem skvělá a úžasná, ale taky můžou říkat, že jsem pěkná kráva. Asymetrika. A to já nemám pod kontrolou. Musím věřit, že to jsou lidé, kteří mě mají rádi a budou o mě mluvit hezky. Zatímco v tom online prostředí, ať už na našich vlastních sociálních sítích nebo v prostředí těch online seznamek, my tu prezentaci sebe sama máme absolutně pod kontrolou. Což má svoje výhody i nevýhody. Tou obrovskou samozřejmě nevýhodou je, že to nikdo nemůže ověřit. Já když tam o sobě napíšu samé úžasné superlativy, tak to může být pravda nebo nemusí. A to je jeden z důvodů, proč lidé obecně mají problémy s online seznamkami, že tam lidé o sobě lžou. Ale na druhou stranu, ta výhoda právě pro nás, pro ty lidi, kteří to myslí vážně, je, že když ten profil o sobě napíšu dobře,
a pravdivě, prosím pravdivě, i s reálnými fotkami, tak vlastně si já sama nastavuju ten narrativ, tu prezentaci, jakou o sobě tvořím. Takže opravdu tam můžu napsat to, jaká skutečně jsem, ne to, co si o mě lidi myslí. A to je jedinečná šance. Rozumím. To znamená, a to věřím, že dneska spousta lidí jako zná, že si na sociálních sítích ten svůj profil jako vytvoří a znamená to tak, že si ho mají vytvořit nějak jako specificky nebo nějakým jako konkrétním způsobem? Co je to hlavní? Tak to nejdůležitější je upřímně. To základní opravdu je mít ten profil vytvořený pravdivě, ale hlavně mít ho plně vyplněný. Dneska se budeme o tom bavit, co vlastně 90% všech uživatelů dělá špatně. Proč jim vlastně to online seznamování nejde. A když my jsme vlastně před tímhletím dílem na konci toho prvního vyzývali posluchače, aby nám poslali ten svůj online profil v tom prostředí, kterého mají a kdekoliv na jakékoliv seznamce, abychom jim ho zhodnotili a mohli se přihlásit do soutěže, tak se naplnilo ono 90% pravidlo. Téměř ani jeden profil z těch desítek, co nám vlastně jako posluchači poslali, nebyl vyplněný zcela správně. A prostě se potvrdilo, že my lidé ten profil, který je tak klíčový pro to seznamování a je vlastně rozhodující, neumíme vyplnit správně. A proto se o tom vlastně dneska budeme bavit, jak ho tedy vyplnit správně. Takže tím základním pravidlem je vyplnit ho upřímně, pravdivě, ale hlavně mít ho vyplněný. Protože strašně moc uživatelů a bohužel i spousta, co poslali ten profil k nám, vůbec ten profil nemá vyplněný. Nemá tam vyplněno, jaké má rády koníčky, jak rádo tráví čas, nemá vyplněno, jak jsou vysocí, jakou mají vystudovanou školu a podobně. A pokud se prezentuju prázdným profilem, tak je to, jako bych se neprezentoval vůbec. Nikdo nebude na prázdný profil reagovat, protože si bude myslet, že buď ten člověk to nemyslí vážně, nebo nenašel si čas na to ten profil pořádně vyplnit, což znamená automaticky a implicitně, že nemá čas se věnovat tomu serióznímu seznamování a takového člověka nikdo nechce. A nebo si o něm řekne, že to je lajdák a s takovým člověkem nikdo být nechce. Takže tím opravdu prvním zlatým pravidlem online profilu je mít ho pravdivě a plně vyplněný. Rozumím tomu tak, že vy říkáte a vlastně tvrdíte, že ve chvíli si ten profil nikdo nevyplní jako poctivě, pořádně a úplně, tak je to jako kdyby se prostě blbě oblík na to první rande, nebo že by si jako nevostříhal nechty, nebo já nevím, že to vlastně jako ukazuje, že ten člověk tomu nedal to, co měl. Já bych dokonce řekla, že to je jako kdyby skoro jako přišel jako v naprosto nevhodném oblečení, jako kdybych prostě do státní opery přišla v teplákách rozcuchaná, tak jako běhám na chalupě v Jezerských horách. Takže je to přesně tato forma. Je to o tom opravdu dát tomu tu vážnost. Lidé si hrozně často stěžují, že v tom online prostředí to na těch seznamkách ti uživatelé nemyslí vážně. Je to jeden z nejčastějších důvodů, proč lidé opouštějí online seznamky a taky je to jeden z důvodů, proč teďka třeba Tinder zažívá takovou krizi. Pojmenuje se to v odborné terminologii dating fatigue, to znamená únava z dejtování. Ale ta únava je z toho, že lidi to nemyslí na těch seznamkách vážně. A tohle je jedna z podob. Prostě tohle je ukázka toho, hele, cool, ale já to moc vážně nemyslím. Nějak jsem si to tady během vteřiny naklikala, ani jsem to nedotahla, takže kdo ví, jak se seznamovat chci. Možná je to pro fun, možná je to prostě jenom z nudy, možná jsem zrovna neměla co dělat, ale vlastně jediná message, kterou já tím říkám, tím nevyplněným profilem je, nemyslím to vážně, tudíž nikoho to neláká. Určitě, rozumím. To znamená, člověk by se ho měl vyplnit, dám si s tím nějakou práci, popíšu vlastně jako kdo jsem, takové ty základní věci, co by člověk o mě dokázal vydedukovat, když mě vidí, vejška zhruba nějak pravdivě plus minus hmotnost a podobně, barva očí a to věřím, že vidět jako z fotky, ale vyplním to, dám si s tím jako práci, aby ten člověk o mě dostal jako dobrý přehled. Zároveň to asi nesmí být jako dlouhosáhlý jako výčet, excelová tabulka, jako, jak dokážu roztáhnout ruce, nebo kde je zase jako ta hranice, říct si, co ještě jakoby je ono, abych byl upřímnej, a co už je taková jako, dá se to vůbec jako určit?
Tak samozřejmě záleží na každém tom člověku. Já vždycky říkám, že většina těch online seznamek a platform má nějaké předestavené defaultní nastavení otázky, na které se mě ptá, takže tyhle ty defaultní otázky bych vždycky měl mít vyplněný, právě proto, abych ukázal buď jednak tomu algoritmu, který běží na pozadí té seznamky a na základě kterého se to dá párovat, to třeba děláme my v Mingli, že opravdu párujeme ty lidi i na základě těch jejich společných hodnot, takže je důležité, aby ten člověk je měl vyplněný a měli vyplněné u sebe i u toho partnera, co by chtěl, aby ten partner měl, aby se to dalo párovat. Ale samozřejmě je to přesně tak, nemůžete tam zaškrtat všechno. Opravdu spousta seznamek vám nabízí různé možnosti koníčků. Pokud někdo má napsáno, že dělá 50 sportů, tak tomu nikdo nebude věřit. Takže je důležité si vybrat něco, co je skutečně relevantního. Ne, že zaškrtnu, že hraju badminton, když jsem na něm byla naposledy před 20 lety. Jasně, takový to, že napíšu, že jsem sportovec a přitom byl jsem naposledy jako běhat, když mi ujel autobus nebo něco takového. Rozumím. Měli jsme k tomu taková moje historka z pracovního natáčení, kdy jsme měli u nás v exkluzivní seznamovací agentuře klienta, který o sobě tvrdil, že je vášnivý cestovatel. A protože nás jako nenapadlo v dnešní době to nějakým jako způsobem zpochybňovat, tak jsme napsali, že prostě miluje cestování, ale tím, že my pracujeme se zpětnou vazbou, tak jsme věděli, že na rande s naší klientkou se ukázalo, že pod tím vášnivým cestovatelem se skrývalo to, že on jednou ročně jezdí do toho stejného rezortu na Seychely na týden. Vášnivý cestovatel. Jasně, tak možná vášnivě cestuje na jeho oblíbené jedno místo a v pořádku, subjektivně si pod tím samozřejmě může každý představit, co chce, ale rozumím, že to není úplně to, co si člověk pod tím jako představí prvně. Takže přesně tak, prostě být konkrétní, být specifický. A zase ta specifičnost znova jenom podtrhuje tu vaši serióznost. Podtrhuje to, že jste si dal tu práci, že jste se nad tím zamyslel a že to seznamování myslíte vážně a proto trošku, teď to řeknu jako laicky, odkrýváte karty. Jaký jste člověk. Jasně. A to je to, co chceme. My tohle to chceme. Ale vedle toho mluvení o sobě, co mě baví, by to vlastně bio mělo být zase 50% i o tom, koho já hledám. A definovat toho, koho hledám a zase konkrétně. Já chci někoho, kdo mě doprovodí na tu dovolenou prostě s tím baťohem. A nebo někoho, kdo si vedle mě prostě lehne na pláži s knížkou a bude stejně jako já si prostě číst a pak si o tom budeme u skleničky vína vyprávět. Ale tohle to tam chci. Tohle to tam musí být. To konkrétno toho, aby ten člověk se v tom dokázal najít. Aby to na něj nějak jako břinklo, aby ho to něčím jako zaujalo. Aby mě to odlišilo. Protože ženu s nadhledem a humorem a úsměvem prostě těch najde na seznamce milion. Jasně. Ženu, která se ráda prochází se svýma 4 psama po vesnici nebo po lese a sbírá u toho houby, tak takových už tam moc nenajdete. Ale takovou já hledám. Chápu. Zkusím to převést do jednoho konkrétního příkladu. Mám známého, který vlastně šel na to úplně opačně než vy. On říká, že vlastně měl velice specifický nároky a nemohl nikoho najít. Tak je naopak jako snižoval, že jediný, co on tam v tom bio má napsaný, je, že hledá ženu hodnou, která ho nepodvede. A hrozně se jakoby diví, že mu nikdo neodpovídá. Přitom má nároky jakoby minimální, jo? Má velký věkový jako rozptyl, je mu úplně jedno, kde ta žena bydlí, prostě on za ní přijede. Takže to říkáte, že je cesta špatným směrem. To je cesta absolutně špatným směrem. To je cesta takzvaného zoufalství a ta prostě nikdy nefunguje. Jasně. Takže spíš by měl říct, že rád má něco konkrétního, má rád, i když miluje jídlo, tak to máme rádi asi každý, pokládám, tak spíš definovat, že má radši českou kuchyni nebo italskou a že s tou ženou by rád jako něco uvařil a pak třeba obcestoval nějaký myšlenský restaurace. Je to tak? Je to přesně tak, nebo že jí rád jako na tu večeři pozve a že nemá problém uvařit i její oblíbenou italskou kuchyni, protože se rád naučí něco nového a zase tím ukazuje tu svoji kreativitu a otevřenost se jakoby učit něčemu novému, ale rozhodně nemůže ten náš medailonek a naše prezentace online působit jako vrchol zoufalství. To znamená ve stylu beru všechno. Nikdy. Jasně, takže specificky hledám a specificky nabízím. Přesně tak. A mělo by to být vyvážený. No a ten samozřejmě teda úplně
nejčastější chyba, respektive ten úplně nejzásadnější moment, který na tém online seznamce vlastně jako rozhoduje, jestli vůbec si někdo bude chtít to moje bio číst, tak je samozřejmě fotografie. Fotografie v tomhletom online světě a online seznamek a seznamovacích aplikacích je prostě naprosto zásadní. A pokud fotku mám nebo nemám, tak to jsou opravdu jako, je to rozdíl o 90%, jestli vůbec někdo si ten můj profil rozklikne nebo nerozklikne a vůbec bude chtít si tohleto všechno číst. Takže můžu mít sebelepší medailonek, můžu mít sebelepší vyplněný celý profil, ale pokud mám příšernou fotku, anebo ještě hůř, pokud nemám žádnou fotku, tak vlastně nemám šanci se úspěšně seznámit. Tak pojďme se blíže podívat na ty fotky. Říkáte, dobrá fotka. Já když si rozkliknu libovolnou jako službu, která páruje lidi, těch fotek tam je jakoby habaděj a vlastně si říkám, ne všechny mi jako úplně řeknou nebo pomůžou tomu člověku. Tak můžete nám říct nějaký jako konkrétní věci, co by člověk, když už tu fotku dělá, když už to tam jako dává, když už si dal tu práci s tím BIM, tak jaká fotka ho nediskredituje? Tak hlavně jako ta fotka opravdu rozhoduje o všem. Když mám dobrou fotku, tak mám šanci na stovky úspěšných jako zájmů a pak se můžu vybírat podle toho BIA a podle toho všeho. Když mám špatnou fotku, tak tam je, já tomu říkám, absolutní ticho. Není tam žádný respons, žádná reakce a nefunguje to, byť můžu být sebelepší člověk. Takže základem dobré fotky je úsměv. Je to fotka, která je profilová, to znamená, je to vlastně fotka, možná když se podívám na vás a nevím, jak to vidí diváci nebo na mě, tak je to fotka tohohle z toho typu. Je to fotka, kde je opravdu vidět jakoby hlavně moje hlava, může to být někde jakoby po prsa, po hrudník, po ramena, a je to fotka, kde se dívám do kamery. Není to fotka z boku, není to fotka ze spoda, z hora, nebo jakkoliv jinak. Ne. My na té fotce musíme těm druhým umožnit, aby se nám dívali do očí. Oči jsou základ. A ten další základ, musíme se na té fotce lehce usmívat. Prostě být pozitivní. Nemusí to být úsměv, že ukazuju zuby, ne každý z nás má ty zuby perfektní, ale prostě musí tam být minimálně náznak toho úsměvu. Proč? Protože když se smějeme a musí se nám smát i oči, musí to být opravdu neumělé, tak my působíme pozitivně. Najednou máme pozitivní vibe. A to je to, co my chceme. My chceme, aby se nás druzí lidé, kteří se s námi mají chtít seznámit, tak aby si od nás odnášeli pocit, že je jim s náma dobře. A to stejné, ten pocit, že je jim s náma dobře, že jsme milí lidé, že jsme příjemní lidé, vytváříme na té fotce statické tím úsměvem. Tím, že se dívám do kamery a mile se usměju. Tak to je první pravidlo. Další pravidlo, a možná klidně si to můžete zase nasdílet, já jsem si k tomu vlastně pro vás připravila má ukazovat mě. Ne moje zvíře, ne moje auto, ne moje kamarády. Mě. Takže prosím, pokud máte fotku v profilovce se svým pejskem, kočičkou nebo čímkoliv, dejte si tu fotku jako jednu z dalších. Ale jako profilovku mějte jenom vás s tímhletím úsměvem. Stejně tak klasická fotka chybná, fotka z dálky.
kde vlastně jsme někde v dále nějaká čmouha. Zase není na nás vidět, takže to ruší a nikoho to nezaujme. Bohužel trend, který se dneska často děje, jsou takzvaná posilovnová selfie, kdy se prostě vyfotíme, když často muži, když jsme zrovna po tréninku, nabušení, spocení, s pocitem, že to někoho zaujme, že ukážeme svaly. Pánové, ne. Působí to vlastně spíš odpudivě, působí to sebestředně, působí to vlastně jako neseriózně, takže ta cesta taky nefunguje a i celkově fotky z outdooru. Strašně často mi to posílají i klienti u nás jakoby v exkluzivní seznamovací agentuře, že chtějí použít fotku třeba z nějaké tury. Že jsou milovníci, třeba prostě chodí na feraty nebo prostě lezou po skalách, chtějí to ukázat. Takže posílají nějakou fotku z tohoto výkonu. Ale upřímně, zejména dámy, ale i pánové, prostě nikomu z nás to spoceným nesluší. Prostě nesluší. Máme ulízlé vlasy, jsme spocení, jsme mokrý, nám se nejspíš rozpil make-up nebo žádný nemáme, to oblečení nepůsobí čistě, není to zrovna úplně reprezentativní, takže prosím, tyhle ty fotky z outdoorových aktivit, nebo když někdo vylezl z moře, nebo z bazénu a je celý mokrý, já když jsem prostě mokrá, já nemám jednu jedinou hezkou fotku prostě od moře, protože jakmile si namočím, tak se mi to všechno prostě rozteče a vypadám příšerně jako zmoklá slepice. Tak prosím vás, tohle si na seznamku nedávejte. U těch fotek z nějakého outdooru, pokud je to vaše oblíbená aktivita, tak si zase můžete dát jako nějakou druhou, třetí fotku v pořadí, ale určitě to nemůže být ta fotka hlavní profilová. Takže, abych to mohl shrnout, díky Kristýno, je to teda fotka, která má být s úsměvem, ale máme být vidět do obličeje. To znamená žádné brýle, nejlépe žádný klobouk, žádný vlastně hromadu šál a dát před sebe nějaký hrnéček nebo pejska nebo kočičku, jo, chlubit se s něčím, prostě ukázat úplně upřímně, jakoby kdo jsem. Nejlépe teda, aby tam bylo dobré světlo u toho a abych byl vidět. To znamená, můj obličej by na té hlavní profilové fotce, na těch následujících, měl být vlastně, nechci říct jako úplně, jako 100% na tom obraze, ale asi bych neměl být takhle malinkatej a vlastně nerozpoznatelný. Jo? Rozumím tomu správně. Rozumím tomu úplně správně. Stejně tak skupinové fotky, nebo nedej bože absolutní tabu fotka s bývalým partnerem, která je rozřízlá a vidíte, že tam prostě vedle vás někdo objímal a vy jste to uřízli. Ne. Opravdu dám si tu práci a vyfotím si speciální fotku. Můžu ji fotit běžně na telefon. Vůbec nepotřebujete profi fotky, ale s tímhletím nastavením dobrého světla, úsměvem a fotit opravdu tak, aby to bylo z toho našeho vlastně jakoby přímého profilu. Ne žádné fotky takhle, to často vídám v seznamkách. Ne fotka v čepici zimní nebo v zimní bundě, když v zimní bundě vypadáme jako medvědi prostě všichni. To není to, co by mělo fungovat. No a pak samozřejmě, protože už náš čas se nachyluje, nechci vás tady zdržovat, tak jenom ještě takový poslední tip je doplnit to ideálně, kromě té jedné dobré profilové fotky, o které jsme se teďka bavili, ještě nějakými dalšími, kde už právě můžu některé tyhle ty pravidla porušovat. Už tam můžu ukázat a měl bych ukázat, že mám třeba rád ty zvířata, pokud jsem milovník psů, který má 4 psy a chodí rád s nimi na ty procházky, tak to ukázat, protože to bude potom ta fotka, která může zaujmout toho milovníka pejsku. A nebo když ráda cvičím, tak ukázat, že ráda cvičím. Pak je dobrá fotka s přáteli nebo z nějaké aktivity, kterou miluji. Zase ukazovat to, že jsem společenský člověk a že jsem člověk, který má rád nějaké činnosti, protože nejvíc sexy je u toho protějšku, když má nějakou vášeň. Takže nebát se tu svoji vášeň ukázat. Pokud někdo je vášnivý kuchař jako ten váš kamarád, tak po té perfektní usměvavé profilovce bez ničeho může dát fotku, jak vaří na nějakém kurzu. Ideální, protože tím ukazuje tu svoji vášeň, tu svoji passion, ale už jsme si ho mohli prohlídnout a mohla jsem si říct, OK, ten mě zaujal, tak se chci podívat na další fotky.
Když ale ten člověk mě nezaujme na té první fotce a nesplním tyhle ty pravidla, co jsme si nastavili, tak já na žádné další fotky scrollovat nebudu. Takže proto říkám, ta první fotka, ta profilová je naprosto klíčová a pak ty další už mohou klidně tyhle ty pravidla porušovat, když to má nějaký smysl. Ukazuju, přátelé, že jsem společenský člověk, ukazuju nějaké koníčky, které mě baví, ukazuju třeba, že cestuju a podobně, nebo že hraju na nějaký hudební nástroj. Zase je to něco, co můžu ukázat, že je nějaká moje vášeň, ale až poté, co mám perfektní tu úvodní fotku. Jasně. Takže, abychom si to úplně celý dnešek shrnuli, tak probírali jsme to, že dneska se lidi seznamují online a co nahrazuje ten první dojem, je náš profil. Ten profil se skládá z fotky a nějakého představení se, nějakého bia, řekněme. A do fotky teda patří úplně nejobyčejnější usměvavá fotka, která mě prostě prezentuje v dobrém světle, ale o ničem nelže. A zároveň hnedka následují další fotky, které mě představí v nějakém kontextu. Třeba a nejlépe, aby se to povídalo s tím představením, když tvrdím, že mám rád procházky, tak abych na té procházce taky byl vidět. A do toho představení teda dávám, jak říkáte, ideálně třeba i 50/50, kdo já jsem v konkrétních situacích a koho hledám v konkrétních situacích. Nebo zacíleně. Říkám to správně, Kristýno? Říkáte to naprosto správně a jenom taková poslední jakoby prosba na závěr. Ať už u těch fotek, tak i u toho profilu. Základní pravidlo je být jakoby skutečný, reálný, autentický, nelhat. Takže prosím, pokud dávám fotku, tak si ji neprojíždím 50 filtry, aby mě ten člověk na tom rande nemohl poznat. A stejně tak píšu o sobě věci do toho bio nebo do toho vlastního profilu, jenom takové, které jsou opravdu pravda. Pozná se to na tom rande strašně rychle a vy pak ztrácíte zbytečně čas s někým, kdo o vás reálně nestojí a vy vlastně tím pádem mrháte svůj čas pro někoho, kdo by o vás stál takového, jaký skutečně jste. Perfektní. Děkuju za tipy, Kristýno. Určitě budeme pokračovat i v následujících krocích klásce s Kristýnou. A máme tady samozřejmě úkol. Úkol souvisí s tím slosováním, co máme na konci tohoto měsíce, aby naši diváci mohli získat to jejich vysněné rande zaplacené právě Kristýnou. Tento úkol na tento týden spočívá v tom, že pokud ten profil už máte, po dnešních tipech si ho určitě vylepšíte, nějakým způsobem si s ním dáte tu práci, nebo ho už máte perfektní a jenom jste si potvrdili, co už znáte, tak dál následuje to, že vám přece někdo napíše, nebo někdo vás zaujme, vy někomu napíšete. Úkol spočívá v tom, pošlete nám 3 svoje nejlepší, ať už někdo tomu říká pick-up lines, nebo otevírací prostě zprávy, prostě čím začínáte konverzaci a čím chcete vlastně zvýšit svoje šance, že to není jenom hezký profil, který mu dám třeba i like a řeknu si, jo, dobrý, ale chci navázat konverzaci. Tedy do příštího týdne je úkol poslat Kristýně úplně jednoduše 3 vaše nejlepší, a já nevím, jak to mám říct. Balící hlášky? Balící hlášky, no. On nemusí být balící, on může někdo hezky pozdravit a má to vymyšlený s nějakým scénářem, může být, něco takového. Jenom takový malý spoiler, protože tomu tématu se samozřejmě budeme věnovat příště. Prosím, nikdy nepište ahoj, jak se máš, nebo ahoj, máš hezký profil. To jasně, takže pošlete nám své hlášky, kromě toho, co teďka Kristýna vyjmenovala, budeme se těšit příští týden. Děkujeme. Krásný den a děkuji moc krát za pozornost a budu se těšit příští úterý. Budeme se těšit společně. Naschledanou.